Honzi, radši běž pryč. Ty to bude padat. Není to 3D tiskárny. Co? Já napíšu kolegyni zprávu. Není to 3D tiskárna. Tady dojdu napsat. Sedadlo. Ty výšovko teda. Mám velikou. Tak, teď se dívej, jestli tam nejsou nějaké šrouby na zemi a tak, jo. Zkontrolovat. Klidně tam vlez. A teď dám nožičky, jo. A se neudáš nějaké au, klidně zkontroluj, když uvidíš nějaké šrouby nebo tak. Tak se dívej. Pozor tam. Nechoď potom, tam jsou hřebíky, Kecko. Ne, na této straně. Nejsou? Dělá nespadá. Spadly. Ty, co děláš? Vidíš to. A bakřík je odhalen. Tak si jenom odemknout ty váci a teďka a už bude plynout všechno. Že? Jo, to teď musím sundat.
No pěkně. Teda.